81 dní uplynulo od doby, co Petr Jiráček naposledy nastoupil k zápasu české nejvyšší soutěže za Plzeň. Dnes ho čekal návrat, ovšem už v rudém dresu. Jiráček se postavil na levou stranu spartianské zálohy. Na rozdíl od Jiráčka zůstali jen mezi náhradníky Krejčí a nebo Fataj. Na hrotu se vedle Lafaty představil Frýdek. Vzadu nastoupili Spartané opět ve třech a Jablonec od začátku testoval odolnost hostující defenzivy. Hybš ale proti Masopustovi obstál. A radost těmto fanouškům udělal i David Bičík, spartianský brankář. Zvládl složitou situaci, rychle zareagoval na změnu směru míče po otočce Tecla a vytáhl ho na roh. Ale i kdyby nezakročil, gól by pro offside neplatil. Sparta se dlouho držela zpátky, v 25. minutě se do té doby o její největší šanci postaral lobem z první Frýdek. Právě Frýdek pak o chvíli později nabídl nadějnou pozici Dočkalovi, ale proti jeho ostré střele nemusel brankář Hrubý zakročit. To jeho kolega od naproti David Bičík měl práce dost, tady dobrým čtením hry zlikvidoval Teclovu rodící se šanci. Zajímavé pokoukání nabídla i přestávka, od tohoto kola totiž budou moct fanoušci v soutěži Synod milionový kop vždy v rámci jednoho stadionu získat 1 000 000 korun. Stačí trefit z půlky břevno. V Jablonci žádný ze 4 vyzivatelů neuspěl. Do druhé půle nahradil Krejčí Steinhefra a Jiráček se přesunul do středu. Obranu pak do počtu 4 mužů doplnil Frýdek. Že ve Spartě kromě brankáře vyzkoušel už všechny posty, mu nevadí. I s vystuženou defenzivou mohli hosté rychle inkasovat. Po 40 sekundách druhé půle ztratil míč na polovině soupeře nejspíš faulovaný Dočkal. Jablonec založil bleskový protiútok a po ose Mingazov pospíšil, se k hlavičce dostal Tecl. Bičík si ale i s pomocí břevna poradil. Pak chvíli uřadoval kotel Spartanů, který světlicí ohrozil brankáře Hrubého. Ten se ovšem nedal rozhodit a za pár okamžiků se vytáhl proti tutové příležitosti Jiráčka. Zábavná druhá půle pokračovala ranou Pospíšila na zadní tyč, ale Bičíkovi konečky prstů byly na místě. Úvodního gólu se fanoušci dočkali v 75. minutě, ale pro ty domácí to radostné nebylo. Dočkal nacentroval, David Lafata si našel prostor a Sparta vedla 1-0. Spartianský kapitán se trefil v 8. ligovém zápase v řadě. Obrovskou šanci srovnat měl Vít Beneš, ale jeho hlavičku dalším výborným zákrokem vytáhl Bičík. Pak už se ovšem domácí dočkali, Hybš fauloval Crnkyče v pokutovém území a sudí Jílek nařídil pokutový kop. S nařízenou penaltou si pohodlně poradil Tomáš Wagner, který už dopředu věděl, kam ji pošle. Víc gólů už duel nepřinesl, i když šance Kosty v posledních sekundách po brance volala. Díky Hrubému ale Jablonec udržel zasloužený bod, se Spartou se rozešel remízou 1-1.